Chcete udělat ze své lodžie zimní zahradu a místo pro odpočinek? Optimi nabízí finský systém zasklení, který přináší mnoho výhod. Zateplení přilehlé místnosti, ochranu proti hluku a prachu, dešti, sněhu, ptactvu i zlodějům. Systém včetně montáže za jediný den dodává firma Optimi. Vítek a Fanda, dva obyčejní kluci, bohužel mají velmi neobyčejný osud. Hned po narození prodělali těžkou formu dětské mozkové obrny. Na nákladnou léčbu by jim chtěli přispět malí i velcí kluci z pelhřimovského fotbalového klubu. Na sportovní odpoledne je připraveno hned několik atrakcí a přijedou i fotbalové legendy. Pomoci může každý svou účastí na této akci. Ahoj, zdraví vás Petr Švancara společně s Pepou Hronem. 30. června tady v Pelhřimově na umělé trávě pořádáme charitativní utkání pro tyhle dva bombardáky Vítka s Fandou Mercedes Team versus Pelhřimovské výběr. Přijďte podpořit dobrou věc. Těšíme se na vás, ahoj. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. www.fruko.cz. Školy hledají IT odborníky. Kraj Vysočina uhradí obědy některým dětem. Pěkný den, i tentokrát pro vás máme nové minuty regionu. Vítejte u jejich sledování. Školy v Jihočeském kraji řeší vcelku závažný problém. Velmi těžko totiž schání IT odborníky, kteří by se postarali o jejich počítačovou síť. Odborníků je prý málo a navíc jsou pro školy dost drazí. Správci sítě mají na starost zejména běžný chod počítačů a správu včetně aktualizace softwaru. Některé školy k těmto účelům využívají své pedagogy, jiné si pracovníky najímají externě. Nedostatek počítačových odborníků však není pouze v Jihočeském kraji. Podle průzkumů se týká celé České republiky. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Kraj Vysočina se snaží pomoci sociálně slabým rodinám. Nyní se jedná o konkrétní potravinovou pomoc. Dětem z rodin, které nemají dostatek financí, tak nabídl úhradu stravného ve školních jídelnách. V mateřských a základních školách na Vysočině mají nyní možnost děti ze sociálně slabých rodin získat obědy zdarma. Kraj se zapojil do operačního programu potravinové a materiální pomoci a tím získal finanční prostředky ve výši 4,7 milionů korun. Možnost bezplatných obědů je směřována pro děti od 3 do 15 let věku. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto se s vámi dnes loučíme. Mějte se krásně a na viděnou opět příště. Tento pořad vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Tento pořad vám přináší Optimi, specialista na zasklívání lodží. www.optimi.cz